Na Mindru vznikla nová minihra Capture the Flag. My jsme se s Drakem rozhodli, že si ji zahrajeme a vsadíme se o 1000 korun. Kdo vyhrál a komu vy fandíte? Napište do komentářů a kdo vyhrál se dozvíte během pár následujících chvil. Taky jsem ještě Draka na konci potrolil, takže se máte vážně na co těšit. Zanech like, odběr se zvonečkem, ať máme co nejdřív 100 000 odběratelů a jdeme na to! Já jsem Hejlovec a vítám vás u dalšího videa z Mindru. Tuto můžete vidět Dragonka. Ahoj, Dragonko. Ahoj, ahoj, Halovče, ahoj. A dnes si, dámy a páni, zahráme Capture the Flag, novou minihru na Mindry. Pokud ještě nemáte like, tak ho tam dajte. A jdeme na to. Ne, dámy a pánové, vítejte v dalším videu. Máme tady novou minihru s názvem Capture the Flag. A myslím si, že asi bez nějakého protahování se na to můžeme vrhnout. Takže máme tady pravidla. Koukal jsem teda, že tady je nějaký odkaz na nějakou stránku. Takže Drago, jdeme si teda podívat na pravidla. Cílem hry je získat 3 vlajky pro svůj tým. Hru je možno hrať v režimoch 1v1, 2v2 alebo 3v3. Ale ještě než hra začne, každý hráč odloží všetky svoje věci do prilahlých skriniek a zobere za sebou len 3 diamanty na zaplatenie vstupného. Tak jo, dámy a pánové, dáme se ještě tady s Dragem Dispenser, v kterým vlastně máme buď to modrou nebo červenou. A ten, kdo si vylusuje červenou, tak bude červený a modrou modrej. Úplně easy peasy. Takže jdeme na to, Drago, losuju já nebo ty? Oba. Máš ty. OK, jsem červený, jako barva krve. Paráda, hele, tak jo, tak si jdem teda uložit věci. Tam si ukládám já věci. Okay. Ne, já jsem červený. Ano, prepáč. Tak, paráda, šup tam se vším. Aha, mě to nevíde, tak obsadím další. Raz, dva, tři, paráda, bereme si 3 diamanty, které jsou potřeba k tomu na zaplacení. A vydáváme se každý do jednoho směru, takže kde je červený, kde je modrý, jak to zjistím? Asi tady je červený, no, vidíš, když jsou tady ty. Ano, tam, OK, tak červené, jo. Tak jinak, Drago, hele, napadlo mě, že bychom si ještě dali, jo, aha, já když tady přiblížím, tak... Zmyslím. Hele, napadlo mě, že bychom si ještě dali challenge, že ten, kdo by vlastně tady tu hru vyhrál, tak by dostal 1000 korun. Co myslíš? Dáme si takhle mezi sebou? Kopeňášky velmi rád já hrám, tak to nemožné. No, je to jasný. Dobrý, hele, tak jo. Takže sázka, pojď si dát high five. Paráda, a je to, a jdem na to, pojď, let's go. Ať vyhraje ten lepší, anebo ten, kdo bude mít větší štěstí. Ať má aspoň nějakou výmluvu, víš, když vyhraješ. Já jsem to hrál s Akashim a... Jo. Nedopadlo to. Ale proč svítí player 1, jo? Asi, že tam mám jít do player 1. No, lebo je to 1v1, jo. Jo, jasně, ty jsi to nastavil na 1v1, OK. Tak, a jdeme, dáme já, pánové. Stlač, keď bude tým připravený, tak ještě nejsem připravený. Nebo jsem, mám to stlačit? Asi jo, víš. Tak jako stlačte, já jsem to stlačil už. Tak jo, tak jsem to taky stlačil. To pustí. OK, respawn point. Respawn point, teda si vlžeš sem. Pokračuju, počkej, open gate to ještě ne, OK, vlezu si sem, hop. Paráda, dobře. Takže to máme jenom 2 kerotky, jo? Já chci ale víc kerotek. No tak to potom, nespamuj to zbytečně. Takže nemůžu, jo, si vzít víc. No, ne, nemůžeš. Ale já mám ale už ubraný hunger, protože jsem přišel. A já? No dobře, a já. Tak jo, jdem na to. Můžem? Tak jo, 3, 2, 1. Let's go, Drago, snaž se, děti, o 1000 korun. Tak, co je tady? Co tady je? Máme tady taky něco? Nemáme už nic. Ahoj, co to je? Hello, však to je vlajka. Počkej, VTF, počkej. Ahoj, počkej, ahoj. Ale hej, počkej, já jsem se tam ještě objevoval, ale co tam všechno je, kámo? Tak to už ani nemá co nabít, za to uběžel, ne? To už máš zase jasný. A můžu tě aspoň zabít, ne? To tě můžu zabít. Můžeš. Pojď sem. Pojď sem. No tak pojď, ještě kámo. Já si zaberím jeden gold. Nie, počkej, ty nemůžeš tak toto, ne. Jo, jasně, že můžu, proč bych nemohl. Ne, počkej, já se chcem najíst. Ne, stůj. Skap, kámo, ti říkám. Yes, nice. A co teď teda, mám teď teda tvoje věci, jo, můžu mít. Ty sbírat ti irony, goldy, všetko možné. OK. A na co mi to je vlastně? Aby si mohl potom házet, jako kdyby na Bedwarsku, ty budeš házet a tradovat. Jo, OK, tak jo. Tam v tom. A kdy se objeví další vlajka vůbec? No, takých 50 minut, co se bojuje. 50 minut? Nie, to je 5-10. Aha. Nie. Jo. No way, kámo, no way. A kde vůbec máš ty irony nebo takhle? To já nechápu. A to jsou irony ingoty a potom jsou to tě gold ingoty, jsou v podstatě... A za slunečnici asi nic nemůžu, co? Víď, tak předpokládám. No, to je gold ingot, takže můžeš. Tam se kouk na jiné straně. Já nechápu, co to. Okay, a to tak... kolko to je? To bylo 7 goldů. Počkej, já to nechápu. Tam na ten koberec před tým můžeš hodit buď iron alebo gold. Nevím, tak jsem to dělal špatně tím pádem. To, co je zlaté, tak tam můžeš gold a to, co je železné, tak tam můžeš... No nic, já jsem to dělal špatně, nevadí. Ty kokos, tak to asi mám šanci vyhrát, no nevadí, tak budu spolíhat na moje PvP skilly. OK, beru vlajku a zdrám, Mám jí na to nemá položit, jo? Nebo hodit? Hodit dovnitra. OK, hop.
Let's go, mám další vlajku. Oh, já jsem dostal damage. Počkej, ale mě to tam nejde házet, toto. Na jedné straně máš iron, na druhé máš gold, já jsem dostal z toho damage. Aha, tak to mám celkem smůlu, teď asi no. Kámo, tak no way, no chance. Ne. Sakra, ale já jsem si ukládal spawn point. WTF? Ty jsi jistý? Jo, já jsem si ho ukládal a mi to spawnu ukládal. Je, já tady, jak se sem dostaneš? Já vím, jak se tam dostanu. Přes spektátor, ne? Ne, jak přes spektátor? No, vlastně jo, přes spektátor, no, jakoby. Ale potom nebudeš mít věci. No, tak mi budeš muset hodit ty, tam ty. A potom ale musíš si dát ještě respawn point tam. No, ale já se tam dostanu. Ale já jsem si ho tam fakt dával. OK, tak jo, jdeme na to, let's go. Je to další vlajka, ale já tě počkám. Jo, děkuji, ať mi dáš aspoň nějakou šanci. Je to hrozně moc goldu, jinak. Fakt? Hele, a ty goldy jsou teda na co? To je to se... Jo, aha, já jsem to až teďkom pochopil, kámo. Ježišmarja. Tak jo, no. Tak to je celkem škoda. No nic, tak máš asi teďkon navrh, si myslím. Ale nevadí, pojď. Ano. Hele, dáme si nějakou startovní tu. Běž zpátky. A dáme si od tady ty brány třeba, ne? Že poběžíme, že se rozběhneme. Od té první vlny, jo? Ty máš diamantový meč? Tak můžem? No. 3, 2, 1. Teď, let's go! Běžím si cestou necestou pro moji vlajku. Jo! Já to hraju. Já jsem tě zapil, kámo. Jako? Ty kokos, mám dva diameče. Yes! Tak tady to mega dobře obrátilo hru. Ty kráso. To je hrozně nefér. Tak to no sakra obrátilo tu hru. Nechocem. Drago. Nechaj ma. Dobrý, nechám tě, budu hodnej. Já tady jenom hledám ty... Hej, Enderman je tady, kámo. Aha, Enderman. Diameče. Ty jsi šmejt. Ještě někdy řekl, Drago, že jsi šmejt? Mm. Ne, neřek. Fakt ne, jo. WTF, to nechápu. OK, nevadí. Tak my víme, jak se ty abilitky dávají. Jak se jaký, to otvára? Jaký abilitky? Jak se to otvára? Jaký abilitky nebo co? Co jak se otvírá? Já vůbec nevím, kámo, co mluvíš. Nic. Hej. Nastavit aj abilitky se to dá nastavit tuto, ale nevím, to není otvorené, by mě zaujímalo. Jak se to otvára? Tak to nech bejt, rozumíš? Neskoušej, Drago. Ty zkoušíš moji trpělivost. Kde si vůbec pojednou ty irony, nevíš? U seba doma. Aha. Ale mně to nefunguje. Nie. Dobrý, beru, děkuju za tvé věci. To je milodár. Ale já nemám žádný brnko, ty si z toho vědomíš, že ti to nedalo žádný brnko, já to nemám už nič. Hele, vlajka. To je A to je poslední vlajka? Ano. To je škoda, co, Drago? To je škoda. Ty je? Kde je? Nie, hej! Odkiaľ máš invisibility, halo? Co to je? Prestaň! Já tě nevidím. Jau! Já jsem tě raz vypnul. To je moc. Kámo, je to tak baví tě trolit ještě k tomu, když vydáš za chvilku litr. Tak co, Drago, už se těšíš, až budeš zase volit trochu číst, stejně jako při jedné Minecraftové challenge, která byla předtím? Mm. Tak jo, mám tě přestat trápit, abych to dokončil. Dobrý, tak jo, tak já běžím a dokončím to. 3, 2, 1. Pouš! Ne! Yeah. Jo, dobrý, ty jsi to nechytl, kámo. Ty kokos. Ty kraso. Já mám mega štěstí, že jsi to nechytil třeba, ale. Wow. To je hodně dobrá minihra, to si určitě zahrajeme ve více lidech. To je hodně dobrý. Hele, kde mi vypadnou ty diamanty? Který mi měly vypadnout? Já si jich berem. Hej, to je moje. Hej, vrať to. Drago, vrať to ti říkám. Tady jo, to je. Počkej, nebo kde to fakt má být, už to vzal? Ne, kámo, fakt, já potřebuji, jestli jsi to vzal nebo ne.
Jo, tady mám všechno vrátit, OK. Tak to sem jdu vrátit, protože jsem poctivej. Tak, rakety, tohle, ale svoji hlavu si nechám. Sorka jako uší, tu si nechám. Tak, tady nic. Výhra, hej, Drago. Drago? Ano. Nechceš mi něco vysvětlit? Čo také? Naval to. Proč máš ještě na sebe věci, halo, hello? Oh, pardon, vrací se věci, tak, paráda. A už jdu. A Drago, naval ty diamanty, který jsem měl vyhrát. Naval je. Koukni, jak jsem měl obrovskou hlavu, už vidíš to. Naval to, dělej. To fakt není sranda, dělej. Oh, dva dia. Pět, nice, děkuju. Díky, Drago, i tvých 1000 korun nemích, děkuji. Že nic nebude. Co jsi to řekl? Budu to vymáhat z tebe. OK, hele, tak jsme to dohráli. Cedulky na hodnotěně, OK, jdem to ohodnotit. Ale počkej, Drago, my přece nemáme tady ty. My máme totiž... Django. Yes, Django a toho se taky budeme držet. Takže tady máš, hrát za 3-4-5 třeba. Přece dva. Tak jsme dva, ne? Počkej, já vlastně mám na tady máš cedulky. Tak, a ohodnotíme to na pravý nebo na levý straně? Hele, pravá je vždycky ta pravá, já jdu do pravý strany. Nebo víš co? Hele, Drago, ty to dej sem, tady a já to dám sem, nebo já to dám sem a ty to dej na druhou stranu. Ať to takhle, jo, to bude dobrý. Takže, naše hodnocení. Díky této minihře jsem získal 1000 kuču a 5 dia. Díky moc, je super. A ještě bych se měl podepsat, sakra. Hodíš mi ještě jednu cedulku, prosím. Hail. Tak paráda, ještě jsem se připsal, protože prostě já jsem tak tlustý, že potřebuji dvě cedulky. A je to super mini. No jo, dámy a pánové, hold je to tak. Dámy a pánové, děkuji moc, že jste video sledovali. Pokud se vám líbilo, zanechte like, kdyby zvoneček, videjko můžete i sdílet po případě. Dragův kanál, ať není smutný, tak máte dole v popisku, mrkněte se na něj. A děkuji ještě jednou. Mějte se hezky a zatím. Ahoj.